Ty vole, mám to ještě plné dvě bedny, vol. Jo, rozumím, dobrý. Ještě jo, sedím vodní takže jeden to bude kupoval. Jo. Dvě bedny, dvě. Ty vole, a k čemu jsi to kupoval, probová? Ale čekal válku, vole. Takže... Tady Moničák, sedíme. Celá bedna Ačka, celá bedna Bčka, vol. Rozumím. Ty vole. Ještě. Jsem si tak ufouk dneska u televizi. Já nemůžu říct, že já tady popím. Kurně, já taky jsem si chtěl nalet. No teď nemůžeš, ne? Když tak až nám to zničej, tak potom. Já půjdu pěšky jedno v jakém stavu. Vůbec nežeru, můžeš. Ještě budu tu bednu munice, ne? Tahat na zádech. Bravo, vyrážíme. Bravo, bílá jeď, over. Že docela jsem zdravý, jestli budem pořídat pořádat. Tak teď se hlavně nevybourat. Třeba něco, že bych zase pozval z trojku. Kdyby, no, a i Morava. Tak to pro vůbec. To se dá prostě, víš co, to se dá udělat tak, že je to... Jak se má to říct? Je to prostě... Když tak držte tu rychlost, ať daleko neujíždíte. Jo, rozumím. Bereční rychlost to bude. No ať radši v levém pruhu. To je takový dobrá obrana proti těm lagům a tam zastavování, když každý vozidlo jede na jiné straně. Jak dlouho s takovou misi dělal? Já jsem ji začal dělat někdy na přelomu března a dubna. Já jsem si udělal jako nějaký, no jako relativně slušný základ. A pak vyšel update RHS a skurvil techniku a podobně.
Jo no. Takže jsem čekal, kdy konečně bude update, abych to mohl dodělat. Ale pár dní jako, tak myslím si, že klidně týden jako práce mě to stálo. Jsem jako u toho proseděl hodně, ale spíš jako s nějakým sraním se, aby prostě každý spínač se sepnul, když má a tak. Jo no, jako naházet nepřátelé a friendly je rychlovka, že? Ale potom to testování. Plus ještě jsem jako študoval ve Flashpointovém editoru tu misi, co byla to, že jo, ve Flashpointu přímo. No. Jasně, kde to zase ale už je celý úplně jinak. On. Ve Flashpointu ty originální mise šly otevřít, jo, v editoru. Jo, ale nějakým programem mi to nešlo, myslím. A pak nějakým, jo. No, protože ve trojice jsem na to nepřišel, do originálních misí, jako do 3D editoru to nepřidám prostě. Je fakt, že jsem neskoušel to normálně extrahovat, jakože rozbalit to PBOčko a editovat to. No já si teď nevybavím, jestli se mi to povedlo tím PBO managerem. A nebo něco jiného, jestli jsem na to nemusel stahovat. Mám jako takový matný tušení, že prostě to, že tady to se mi jako na poprvý nepovedlo stejným programem, jakým se mi to daří u normální. Ale právě pak jsem z toho vytáhl všechny ty rádiové hlášky, jo, a obrázky. Ale oni ty skripty se tam dělali úplně jinak, než se dělají dneska, takže jsem tomu stejně moc neporozuměl. Já tomu nerozumím ani těm dnešním. A ještě rusáky bez vest, to by bylo taky trvá. Co nejde v editoru nějakou synchronizaci nebo něčím takovým, tak jsem v pasti. Jsem se bál, že tady ten song bude moc dlouhej, vole, že už dojedem do té vesnice a furt to bude hrát, ale to jsem nevěděl, že zvolíme takovýhle obezřetný tempo. A do toho kopce to víc než 19 nejde ani se shiftem. Nevadí. Pojď, budem chvilku živý. Nic proti tomu nemám. Tu minulou misi mám dobré video, jak 10 minut pobíhám, nevidím jediného nepřítele. A pak až hodně zpomalené, myslím si, že 10krát jsem zpomalil video, tak vidím, který kař po mně střílí. Jsem ani nepostřehl, anebo nepochopil, co se stalo, když jsem viděl ovládání spektátora. Já jsem měl největší problém tuhle misi otestovat, jako jestli fungují ty spínače, co jsou až pak jako v těch hodně pozdějších fázích. Protože jak jsem vždycky testoval sám, tak jsem vždycky umřel, než jsem se tam dostal. To já když dělám nějakou takovou jakože velkou misi nebo podobně, jak začínám těma spínačema odzadu a testuju je postupně. Protože pak už v misi nikdy nemám šanci. No, tak já jsem je měl vyzkoušen, já jsem pak se chtěl ujistit, jako že třeba se mi nespustí, pokud ten předtím jako ještě se nespustil a tak. Jo, tak, jakože v závislosti to... hratelnosti. No. A hlavně jak jsem půlku mise udělal v dubnu a půlku teďka, tak už jsem si nepamatoval pořádně, jak tam co mám. Ale mělo by to snad být jako ošetřený proti tomu, aby se něco seplo dřív než něco jiného. Jo, fakt to moc nejde. Jedu, co to dá? Málem promačkávám podlahu pravou nohou. To je luxus. Ty zvuky jsi taky nějak musel vytáhnout, ne? To nešlo jenom no, tak ty byly v tom PBOčku. Tak je strašně moc. A třeba jenom 10 hlášek, co tam mají, tak jsou takový ty, jak ti Flashpoint nadává, když třeba, vole, nejedeš v tom konvoji nebo utíkáš někam jinam. Jo, tak no. Já jsem Flashpoint nesnášel, ty. Tak to říct nemůžu.
Já jsem nebyl schopný dohrát snad, myslím si, že na třetí nebo čtvrtou misi. Tak stokrát jsem hrál takovou tu, jak v noci osvobozuješ ty zajatce, nebo co to bylo. Ty civilisty. Jo. To byla podle mě druhá mise, nebo možná snad dokonce první. Ne, první byla, jak utíkáš těma lesama, tak ta byla ještě jakž takž. To byla ale jináčí zkušenost, no, tyhle ty mise. Člověk předtím žádnou podobnou hru nehrál, tak vůbec nevěděl, jak na to. Jo, no. Mně se jako nejúčinnější je vylovu krást auto a všemu jet. Tak to obecně vždycky bylo nejlepší najít někde nějakou prázdnou techniku a sebrat ji. To může přijít. Teď máš to jak? Soldier, we have some fuel and ammo for you. Well, nice to hear that, sir. Of course, get someone over here to unload it. Yes, sir. Vemte ty nějaké jaky tady doprava, do tábora. Tady hned. To čiště nabrala lepší. Takže stojte doprava. To je po té polní cestě. Jo, tam doprava. Volká tak za mnou. Bacha, nepředem tady toho poskoka. Možná tam toho živého, ty. Jsem toho obloukem pořádně. Někdo vylez. Dobrý. Pravo zůstává ve vozidle, jaký je perimetrové. Tady u baráčku to zasekni. A jdem to vyložit. Stoj. Ať neporazíme nemocnici. To bych nerád, vystupuju. Já to vyložíme. Ty vykládáš, Propo? Jo. Jdu pryč. Doufám, že někoho nezabiju. Jdeš od nákladňáků. Vyložíš tam Milhousy? Jo, vyložím to na tuto stranu, ať můžeme vyjet. Jo. Souhlasí? Jo, takhle to správně. Vyložíme a jedeme dál. Good. Bych moc nechodil, Rojsi. To kam? No, za profu se to hodilo. Vyloženo. Jo, ponímaj. Tady už to máte taky? Vykládám, pracuji tam tři čtvrtě. Okej. Dobrý, jdu couvat. 5 vteřin. Tak jo, pokud vyloženo, tak transport se začne řadit zpátky do kolony. Tak co bude dál? Nasedám, bacha za mnou, budu couvat. Další úkol, ale ne očkrt se, ten současný nevadí. Jo, pozor, Rojsi. Jesus. Jo. Bacha, pane, budu se jíčku dvojku zpátky do kolony, přesně jak to bylo. A budeme pokračovat směrem na jich, na další město. Pojď souvat, já ti budu říkat. No, a hlavně Rojsi, ať nesej mu. To bylo, první byl cisterna, potom byl muniční, že jo? Jo, my jedem za ním. Můžeš, máš to čistý úplně, no teď tam stojí Royce, počkej. Dobré, já už to vytočím doprava dopředu. Teď můžeš plnej coupnout ještě. Dobrý. Já si nasednu, počkej. Jo. Dobrý, můžem. A doprava? Jo, doprava. Leva, dobrý. Asi jsem to hodil moc bokem, co? Já, dobrý. Jakože ten trigger to nevzal. Ne, mě, i když jsem to naposled testoval, tak jsem to nespustil, ale předtím se mi to dvakrát spustilo, to je...
Když to je přes ty moduly, tak to prostě v mulťáku občas, jak se jakoby ve stejnou chvíli udělá nová a jedna se odškrtne, tak se občas prostě jedna z toho neudělá. Jo, no. Já už na to dělám jakože druhý trigger. To je asi lepší. Dám ho prostě opět vteřin nebo něco, ať je to... Bravo, bílá, můžete vyrážet. Směru jízdy, ouve. Doleva. A za barákem doprava. Alright, that's all for now. Next stop, Lamour. Ale jako já v pléně, tak prostě takový záblesk. Že to jde tím tak pravým altem a shift a myslím vidivost jakoby no. A pak stojí vedle toho ty. Neříkej mu to, on to pak ztratí, vole. Ty to odstřílí. Mně to taky nefunguje. Alt shift H. Výbuch, výbuch. Co máme dělat? Stojím. Jdeme. Taky venku, jo? Pacha, za náma něco. Prava. Před náma jsou kontakty. Eliminoval z hrozbu. Všichni ven a kryt perimetr. Myslím, že nám fano hoří auto. Tak jo, celá jednička vytáhnou na východ. Na východ. Jednička na východ? Jo. Tak, jednička náhrod a pokryje ten východ, eliminuje ty kontakty. Baka střelba z krši z někde z levé strany. Bravo, bíráš se na tom, přepínám. Já jsem těch zraněnej, chci se odvázat. Rozumím, když tak buďte v Hanviku, ať jste krytý se střelbou a dovažte se. Na 2.5.0. A na 0.6.0 taky. Já neslyším. Tam biku jeden. Raněnej. Dobrý, tak pojďme zpátky. Přebím. Pojď. Trofo, beru to. Tak out. To piču, pacha granát. Krši, skoč na druhou stranu, tam k ním, tam je asi nějaký zraněný. Jo. Přebím. Stahujeme se nebo se nestahujeme? Zprava, bacha. Nemáme se kam stahovat teďka, nemůžeme se ani hnout. Smoky. Ale že dolů teče.
očkujeme všechny týmy stav. No pak jo. Bravo Bílé, jste na tom? Bojeschopní? Trojka, čtyřka, přepínám. Máš výho plochu ještě? Čtyřka má, nemůžu chodit. Ale celá živá, nebo přišli jsme někoho? Profo, žiješ? Jo, žiju. Rozumím, Alfa, Alfa, tady Bravo, všichni bude schopni, ale potřebuje medika, součást týmu, nekdo chodí, přepíná. Jsi tam nějak přežili. Mám ready, jsem. Nějak jsme si mnoha okral. Ačku tě rozslyší poslední. Rozumím, zkuste se natlačit na svůj náklad, já to vrátíme, to jedeme zpátky, jo, nebudeme tady s ním přestřelovat. Propo taky jo, otoč ty nákladňáky, jedeme zpátky do Lemou. Do Lomentinu. Je to funkčně? To zjistit, Profo, jo? Nevím, hoří nám nákladňák, takže předpokládám, rozumím, že ne. Ej, dvojko, poprosím vás všichni nastoupit do nákladňáku, jo, otočíme se, jedeme zpátky, jo. Jo, zvrat se, jak fanovi. Tady pokrym. Ano, jsem zpátky u tebe. Ty vole, to bude. Jo, jo, už jsem si říkal, kam se zmizel. Však byl rozkaz na vysílačce dopředu, na jíst. Aha, jsem slyšel. Jsem se asi zaposlouchal do toho, co říkal táta medy. Jo, jo, jo. Jak se postupně přebírá vedení, jo. Jo, jo. Papa Bear, this Omega from the moon. We're on the heavy attack. Enemy tanks incoming. We have to retreat. Over. Copy that, Omega. Go to Lamantine to reinforce our positions. Papa Bear out. To je mrtvej tamhle ten. To je není čas, vole. Mm-hmm. Nějaký piknik. A někdo leží. Tak to čekněte. Je? Žádný puls. Pojďme nastupovat. Honem. Podníž trošku, podníž. Tak tam ten hambík, kde čachruje, jedeme pryč prostě. Jedem. Jo, celá jednička do všech hambíků nastoupí, do jedno jakýhokoliv. Jedem pryč. To je jak vyhodil kapitána, chudáka. Jedinou tam zahodit. Ještě vzadu je jenom místo. Ještě tu hambíku. Profo sedím s dvojkou v tom nadal trafiku. OK, tak jedeme, go go go, hoši. Stavujem se rychle, stavujem se, to je 80 na cestě, konec. Máš všechny Profo? Fano, jak se na tom s boxama, mám pro tebe tři. Jo, v pohodě, já jsem střílel jenom tak na prázdno. Rozumím. Jakože slepý mám. Ano, bravo, bravo, tady Alfa. Co dělají, kurva? Bravo jedna, příjem. Stav mužstva, máš nějaký mrtvý nebo tak, příjem. To jsou zde na tvoje PS lagy asi. Bravo, všichni bude schopný. Asi můj lag, já mám žlutý řetěz, ale viděl jsem, že se auta... Tady na opevnění musíme. Dobrý, všichni jo, obsaďte ty kulomety, obsaďte to opevnění. Bacha, bacha ty vole. Už jsem viděl všechny přejety. Bravo, vystoupí, tak experiment. Pravou stranu silnice. Jo, rozumím. Dovedete nám vy k tomu opevnění, já to chtěl v jeho východ. Ještě raz. Profo, jo? Ale Profo, musím to nějak rozdělit, takže co máte? Matky. Řekni si směr, co máme kryt, Profo. Hlavně barikádám. Nic, my máme kryt tady, to opevnění jeho východ. Jo. Takže bravo, k východu, kryt, východní stranu. Ten na východ. What the hell happened? Jdu za výkom, ne? Russians attacked the convoy. Our captain's dead. This is all that's left of the squad. I've taken command. Ty jo, pod nástřelem. Nevidím zatím odkud. Any job for us before the pickup, sir? Potvrzuju, Fano. 1-1-5. 300 metrů daleko. I need you and your men to guard the southern road. Nevidím, zkusme to nějaký popsat. Nevadí, že jsou v pohybu, přešli do údolí. Profa říkal východní stranu, takže východní TD za těma stromama, tak to už jsem zpětla. Jo. Pochutí, tak jsem... Já jsem si vzal lapko, jo, jsem si vzal. Jo, rozumím.
Víme? Tady jdem do no, pojďme tady na levo no, ať jsme bravo, ať se tam neto. Když na přesto utíkali doprava, to jsme na já vím, že tam byli kluci, tak jsem šel doleva, protože to východní strana, víš, teď tam nejsme nějaký s jinýma týmama. No, v pohodě, já jenom se ptám, jsem se dal ztratit a neřekli jste, že jdeme sem. Tome? Slyším. Tady ta 50ka, jo. Okay. Pobrat všechno info? Jo jo jo, bráníme to tady. Ano, ty zůstan tady na pytle, Milhouse a kulomet. Rozumím. Profu, pošli si jeden buddy tým, ať je tam to nechci kecat. Aby je kryl záda, jo? Klidně tady v tom bunkru, ať nám nic nepřijde. Na pravou stranu nemám výhled s tím kulometem, takže tam by něco chtělo. Crashy? Nezapomeňte na ten... Běž do toho velkého bunkru, co je tady za cestou 320 ode mě. Nezapomeňte na ty zásoby zbraní a munice, co tady mají. Tak se jak přijdou blíž. Určitě skopte hlavy, ať to nedostanete od snipera z lesa. Nekrajte se, nechte, ať přijdou blíž. Jsou do toho bunkru, jo, profo. Ok, je tam medic, Crash. Rozumím. Fano? Jdu se podívat tady na pravou stranu budovy, jestli jak je to okay, tam vypadá to pole. Ok, držím pozici tady. Friendly? Jo, dobré. Ej, si kryješ teda pravou, jo? Jo. Já vidím nepřítele v prostředku louky. Jo, Fano, jdu i po té pravé straně na louce. Dobrý, držte pozice, jdu do toho velkého bunkru. Jsem slepý jak patron. Tady to nebylo vidět, jak jsem přebíhal, tak jsem si všimnul. Pro nás je to jak kdyby pod cestou napravo. Aha. Jo, jinak je tam Ace v tom bunkru a ATčko, takže měli bychom vyskrývat. Nějaká velká skupina nebo jenom pár jich tam? Ne, jenom pár. Nějaký zbytek. Já jsem se nechtěl moc zastavovat, no. Jo, v pohodě. Kapitán se nás kouká. Aby mě dostal to výzor. Pacha, kontakt, východ. To už je blízko. Jednička, kontakty, směr 80-0-80-0. Jo, to myslím si, že jsem přirazil taky nějaká spotřeba, že? Já tam, že nevidím nic. Stali jste toho raketometíka, co tam běhá? Ne, zabíhl nám tady za tento pravý stromek. Kdo ani já. To ani nikdo neviděl, je tak někdo střílel. Bůj tam. Co jste viděl? Jako viděl jsem jenom drasírky tam víte, to neviděl jsem. Já se zprofu, že jim zůstají helmy ve vzduchu. Není mají kdyby... Ještě zabiješ. Zajímavý. Hezka. Taky zkus teďka palit, tak spálil předtím, jak kdyby ten druhý počítal. Červenej smog, to od nás. Nic nevidí. Od nás. Žádný nepřišel, takže já nevím. To byl od nás, podle toho červené. Běží na 130. A toho někdo z pravý strany. Ne, bez výzva, to jsem to nahodil já, protože... Tam byl zahájený směr kontaktu, ale do zvládu. Já vím, že jste hlavně stavatý, ale jenom tak si tam myslím, co vidíš třeba, víš. Ale střílí teda. Tam se nevestí, co to je. No, to mám pár věcí. To střílí asi ty z dálky. Ne, vole, přes mě zvládla, tam nevidím vůbec nic. Jednak tři, čtyři, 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 nebo co? Tři kontakty, jde tam, nějaký jde tam vidí, že čas nepřetočil, nějaký světlo. Trošku to seklo, jsem si ho všiml. Já taky, dvakrát seklo. Já jsem něco vidíš.
to vlastně. Alfa, Alfa, tady bravo, zatím běží zálu, sebí nám. Rozumím, máme tady akorát jenom palbu z jeho východu, kolem nám stříjem. Bravo, jedna rozumí, konec. Jedna velitel, bacha, po čem střílíte. Zatím bez bravo, rozumí. Přátelské jednotky zásoby, mi don't shoot, over. Vidím BVPčko. Technika. Technika, z jeho východu, BVP. Proti tomu jsem bezmocný. Teď vyjelo na horizont. Blíží se po cestě. Haň. Vrtulník. Myslím, že půjdu k tobě do bunkru. Pojď, místo tu ještě je. Ty jsi nasral a chceš se schovat, co? To tam bylo? Nevím. Technika za náma. Dáte v přátelská 113. Jo, bacha, technika vyjíždí před náma na cestu. Tím toho asi neprostřílíme, co? Nebo jo? Rovna na 120 BVP 2 za kopcem příjem. Nevím, nakouřil jsem ho, ale... Ty vole, Heinbacha. Je živej? Jo. Jo! Dobře. Mhm. Bacha, to BF-ko je tam furt. Schovává no, bacha, se tam za horizontem. Pak je tam pěchota na cestě. Teď toto BF-ko koupilo, pěkně. Další technika vzadu spadl strom na horizontu. Na 110. Jaká další technika jede z východu? To byl dřevorubci, no.
Slyším střelbu, ale nevidím nikoho ani v dalekohledu. To bylo? Nějaký výbuch, to budou ti ze severovýchodu. Kde je tam 113? To je hajzl, vole. Já se mi to nebo slyším za sebe, Fko? Neslyším, ale mám stáhlé zvuky, ale skenuju ani nevidím. Někde za kopcem mi přijde, slyším ten motůrek. Mně přijde, že za náma teda, ale... Ne, někde na východě za kopcem to slyším. Už taky slyšíte to, Fko, na východě? Severovýchod, pány byly hlášené, sever, technika. Jsi v pohodě? Jo,
Ajíčka do rouka, pozor. Ajíčka už... nějakej strom, vole. Ajíčka ustupují směrem u nepříteli, jak tak sleduje. Noho, koukám. Zajímavá taktika. Jo, jako nepřítel asi může smást, ale nevím, jestli ho to rozhodí. Myslím si, že to bevko tam hoří. Jo, ale to je možná to první. Bravo, slyšíme se. Bravo, jedna příjem. Vyšli tam tvůj buddy tým na zneškodnění toho tanku, příjem. Rozumím. Vysílám, konec. Tak možná zasmokovat pod věsem, ne? Bravo bere obchvat na ten tank, bere obchvat prava, over. Oni jdou na ten tank? Ano. Dobrá, hovni. Byl... Na vysílačce byl rozkaz od fany. Od koho? Od fanatika, že to mají... Já, či, sorry, od profi. Ne, od profi, ty já. Máme to nabitý? Jo, je. Pičo. Alfa, tank, dole. Rozumím, dobrá práce, zpátky na pozice, pokud už nemáte ATčka, tak na bodě zásoby. Měla by tam být možnost se dozbrojit příjem. Crashy, slyšíme se. Jo, proč tam nám furt vylezli takhle? To nevím, měli by ustupovat směrem k bráně, ideálně ji dokážem pokryt. Ty pičo, co to tam letělo? Alfa, tady bravo, potřebujeme krytí, stahujeme se, jsme zranění. Bevko dostalo jeden zásah, ještě žije. Rozumím, stáhněte se na bod, zásoby příjem. Hele, pojď to. Je bevko i tank je dole. Jo, šlo to někde z levé strany, bacha, když vidíš. Pojď, rychle. Tady za ten plutek. Tak jo, jedničko. Jsme jenom jednička, dvojka ve dvou, obsazuje Bradleyka, stáhněte se na podzásoby a někam do těch baráků přijem. Potřebujeme podporu, jste na scenarizaci strán. Podpora na cestě, ale...
M113 je za náma asi, předpokládám. Máme tady našeho Bradleyka, no. Jo, to je Bradley. Zkusíme nějak podpořit ty naše. Ty vole, tady ne, pacha. Jdu přes cestu. A nevím, odkud to lítá, vole. Jedničko, podpora už na cestě, ale zkuste se stáhnout přes kostel, dál na západ. Hohoho. Další BF-ko je potom na Eastu, South Eastu. Ani sem nechoď. Pomoc! Bacha, to BF-ko, tady ani nevystrpuj hlavu BF-ko, jezdí tam tady po louce dolů. Aha. Upiči. Aspoň mi tak přišlo, pásové. Nebo tank, ty vole, to je tank možná. Jo, tak nahoře to mám kanóna. Nechceš jít mou kratší? Tam bych se zkusil touhle ulicí, no jasně, touhle ulicí bych se stáhnul. To bude možná hodně ještě jeden, tam byl na píču. Jo, tam je teďko, vole, uprostřed louky, ale to by nás nemělo vidět teď, pojď. A střílel do podnáčku na tom kopci. Ale tady je poslední přežiš dvojky, nikdo se mi neozývá na dvojce kanálu. Profo, žiješ? Potvrduju, žiju, šel jsem za kostelem, za cestou je barák, tak jsem v druhým patře. Jde se vyzbrojit, vole, nějaký raketa lety. Jo, dvojky přežili, ještě dva lidi jsou teď v Bradleykovi. Okej, my si nabereme raketomety a jdem za váma. Máme tady T-80, přijíždí z jihovýchodu přes vrtulník Hořici. Vyjede z jihu. Já rychle, jdeš tu? Jo, toto nemá nic. Ber toho, Karla, už ty počo tady už nejsou. Tak ber lavko. Jo, beru M72. Mám jedno. Pičo, něco jede. Něco jede. To je to téčko, bacha. Jdeme z jihu, tank. Pojď, bacha. Jižní strana, jih. Tank, zrndo. Ne, nechoď sem, vůbec sem nechoď. Milhaus je asi mrtvej. Není, ale plazím se zpátky. Zrndo je tady u nás, na západě. Ten tank. Je to T-72, hoši. Tak jo, pro všechny stáhnou do baráku nebo mezi ně, musíme se bránit, co se to teda. Přišli jsme o IVAC. To byla blbost.